Ve dnech 6. a 7. prosince pořádá Přírodovědecká fakulta Univerzity Hradec Králové své klasické tradiční čertovské experimenty. Je to dvoudenní maraton pokusů a zábavy pro děti, které se tak naučí, že přírodní vědy, jako je fyzika, chemie, matematika, nejsou jenom teoretické, ale že se dají krásně vidět i v praxi. Kromě toho, že je uvidí v praxi, se je také mohou vyzkoušet, a to pod vedením čertovských vyučujících, které nám tady letos nechal Mikuláš. Každoročně se nám na Přírodovědeckou fakultu sjíždí spousta základních i středních škol, a to z celého kraje. Není výjimkou, že si to udělají jako takový předvánoční výlet spojený s dalšími akcemi ve Vánočním Hradci. I letos tedy se na všechny těšíme a doufáme, že ve čtvrtek a v pátek na čertovské experimenty dorazíte. Na dnešní dopoledne jsme si připravili celkem 5 pokusů. Jsou to pokusy jednoduché, aby to děti pochopily. A máme tady pokus, který se jmenuje Tajné písmo, a jde o to, že vlastně mlíkem potřeme papír a následně ho žehličkou přejedeme a uvidíme tajný vzkaz. Máme tady robotické modely ze stavbnice Lego. Tadyhle jsou právě ukázka těch jednotlivých modelů. Máme tam motorky, senzory a právě díky těmhle senzorům a motorkům to oživne to Lego, takže můžete si vyzkoušet potom veškeré ty ukázky, co tady máme. Nyní se nacházíme v mikrobiologické laboratoři, kde jsou přichystané různé mikroskopy s mnoha ukázkami preparátů. Najdeme tu například výtrusy hub, nebo třeba roztoče, vši, blechy a prudná zvířátka, která jindy nevidíme a teď je můžeme pod mikroskopem vidět. Máme tady vakuovou komoru. Vývěva se mě postará o to, že mě vysaje z té vakuové komory vzduch. Dají se s tím dělat různý pokusy, protože když tam dáme pak třeba nějaký balónek, který není zcela nafouklý, má v sobě nějaký vzduch, který má nějaký tlak a my snížíme ten tlak toho okolního prostředí, tak pak dojde k tomu, že ten balónek se jakoby nafoukne, ale ve skutečnosti on se nenafoukne, jenom ten vzduch, který je uvnitř toho balónku, se rozepne a působí to tím dojmem, že se jako z ničeho nic nafoukne, a je to takový fajn, děcka jsou takový z toho vyjevený, protože často k nám chodí i děcka, kteří jsou ještě mladší a úplně fyziku nemají, nebrali takovýhle věci, tak to mají ještě jako za nějaký kouzla, a my říkáme jim, že se jako to všechno dozvědí, jak to ve skutečnosti je, až pak jako ve vyšších ročnících.